je 0:48 a poslouchej mě, vypínám kom, že jdu spát, chápeš, je skoro 1 hodina ráno. Podívám se naposledy na YouTube, obnovím YouTube a co tam na mě vyskočilo. Čekuj, kámo. Grand Theft Auto 6, trailer 1, před 41 minutama, kámo. Má to 96 000 zhlédnutí, čekuj to, kámo, 96 000 zhlédnutí a my se teďka jdeme na to společně podívat, protože jsem to ještě neviděl, kámo, chápeš? A mělo to být až další den ve 3 hodiny odpoledne, já nevím, proč to pustili ven, ale kámo, jdeme se na to podívat. Holy shit, kámo. No pojďme. Máme to ve 4Kčku, OK, shit. Okay. Lucia, do you know why you're here? Bad luck, I guess. OK, tady z toho prvního frameu tady jde už vidět, že ty líky, co tady byly tak, nevím, 3/4 roku zpátky, jsou reální, protože ta postava, která líkovala, byla tady ta Lucia. OK. Do you know why you're here? Bad luck, I guess. Damn. Kámo, čeku, no počkej, pak si to probereme zpětně, nechám to celý puštěný. Holy shit, na píči, co ti jebe? Ty vypadá kurva dobře. Tyhle, to vypadá přehnaně, jebe ti. Jaký gang? Trust. Máme tady potvrzený 2025. Takže si budeme muset počítat minimálně ještě jeden celý rok. OK. Ale to se dalo předpokládat. Ty kámo, co ti dává? Tak to byl masakr jak svině, jakože nechci tady znít tak jak nějaká holka 13, chápeš, ale jako kámo, když si tady dáš některé ty screeny, do píči, to vypadá fakt dobře. Prostě třeba podívej se, jak běží tady ten frér, co ti jebe, hej? To vypadá tak dobře. Jako dalo se to čekat, jo? Ale dokud to nevidíš, tak si to neumíš představit, chápeš? Yes, kámo. Takže nějaký pořádný lowrider tady budeme mít a nějaký tuningy, OK. Akorát ty vole, jestli to chápu dobře, tak se celou dobu spekulovalo, že období budou 70. leta. Že období bude ze 70. z Ameriky, z Miami, myslím z Floridy. A jako tady to ne, to není žádná, to nejsou žádný 70. Tohle je prostě pokračování, dalo by se říct GTA 5. Nechci říct, že to je pokračování jako přímý, ale minimálně jako dobově. Podívej se, co tady je, vole, ty motorky, bomby, auta, chápeš, ty tuningy. Pak tady byly, že jo, celkem velký socky, že jo, že ono to možná nejde vidět přes webku, ale nějaký jako followy, natáčení prostě nějakých jako, chápeš, reelsek a tak, já nevím, ty vole, prostě nějaký socky, OK. Nahý lidi, ty vole, tverkování na střeše, kámo. No mě je dobře. Krokodilové normálně v sámošce na pumpě. Redneckové pořádní, je to tam. Kámo. Ale to jsem strašně rád, ježiš, tak to mi udělalo radost, kámo, že to není v těch 70. Jako mě osobně by to nevadilo, protože 70. vlastně to jakoby, ale jako už jedna hra vlastně z těch 70. byla, takže to nedává smysl, že jo, protože vlastně Vice City ze 70. bylo, tak proč to opakovat, že? Ale to vypadá luxusně, hej. Vypadá to hodně dobře. Jako některý, ale musím upřímně, abych byl jako kritik k tomu, jako, abych byl upřímnej. Tak některý záběry
Jako vypadá to, některý záběry vypadají neskutečně. Třeba toto, kámo, jen tak, jako. Podívej se, jak to vypadá dobře. Trošku už mi to připomíná jako Cyberpunk. Protože ty si s těma postavama vyhráli neskutečně. Ale zase jsou tam některé záběry, ze kterých nejsem tak úplně odvařený. Ale i tak to vypadá neskutečně. Vypadá to fakt luxusně. Podívej se, kámo. Tady normálně nějaký rádoby Porsche. Počkej, tohle vypadá, jasně. Jo, jasně, furt se držíme u toho, že ty auta jsou prostě bez oficiálních značek. Ale to asi dává smysl. Kamo, třeba tady ten záběr? Ty vole, tak tady ten záběr vypadá přepáleně. Vypadá neskutečně dobře. Podívej se na to, jestli je to reálně real-time in-game footage a není to prostě trailer na sílu, jako vyskriptovaný nebo vyrendrovaný teda. Ale když se podíváš na ty auta, co tady jedou dole, jo, tohle bude podle mě normálně in-game live footage. Možná je tam nějaká jako postprodukce asi, ale tady to minimálně ukazuje, co ta hra dokáže. Co ten engine dokáže. Aspoň to není jak v Cyberpunku, že normálně v dálce máš jenom takový dvědečkový normálně obdelníky, který se posouvají jak jen tak, prostě jak v nějaký arkádě z 90. ty vole. Kamo, ta grafika? Jako třeba tady na té ruce vidíš, jo, že je to takový prostě, ale tak chápu, že zrovna tady z toho shotu vole není ruka to, na co se jako hlavně soustředí, že? Hej, vypadá to luxusně. Vypadá, upřímně za mě, abych řekl, tak to je jak pokračování GTA 5 prostě. Což je dobře. Akorát to bude na jiném místě, no. Asi to nebude jako, že rádoby LA, ale prostě to bude nejspíš Miami, ne? Byly tam krokodýlové, takže bych předpokládal, že Florida. Takže se přesuneme z pomyslné LA na Floridu. Což je super. Což je super oživení. Ta příroda, všechno. Yes, yes, yes. Ty vole, tak to byla jízda. OK. Tohle kámo zničí internet zítra, ty vole. Oni to vydají prostě takhle na půlnoc, ne? A je to teda trailer jednička. To znamená, že ještě někde dostaneme minimálně dvojku, možná trojku. No nic, zajebeme lajčík, odběr. Damn. Dobrý, no. OK, tak jo, tak já bych se tady tím... Napiš mi do komentářů, co si o tom myslíš, jak se ti to líbí a na co se nejvíc těšíš a naopak, co tě možná nejvíc zklamalo, jestli vůbec něco. Tak jo, tak já se tady s tím s váma loučím a pokud se ti video líbilo, zanech like, odběr a hele, koment. Budu za všechno rád. Měj se, čau.